Všechny postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. What's up? Čau. What's up? A to jsme tady, čekáme na vlak. To je MF, jak tam hraje. MF-ko. Je tam? Kameru. A jo, čau. Čekaj, já ti tam dám. Taký nasad. A už tam je. A jak na ovno. Tak, tak. A je dobrá je. Takhle. Let's go. Čau, Mišo. Čau. A my čekáme na autobus ke Jindrovi a chatu. Hej ho. A byli jsme v Bile a máme melouna. No, máme flow. Máme flow. Dáme selfiečka teď na screen, ať vidíte naše fotky s Malou. Čeve, tam jsou brány pekelné. Sám ďábel pekelný vás přijde navštívit. Tak to bude úplně na piču třeba, úplně fakt jako na hovna. Kníže pekelný to byl. No co mám hrát ty? Přehrát. Dej přes. 8, 7, 6, 5. Pouze pro domácí u... Čili. Proč je to také sejí na hovno? Co? To posun. A jo? Že minule jsem to natáčel Bukáčo. Je. Čer. Lucifer. Slama. Vypadá jako svině. Jsi tam dal žili? Jdeme. Tak to zajistím na joj. Ne, ale joj, do pizza. A joj. Joj, joj, televízia. Hodně ale s Adamův. Zvětšený. Joe Barbaro. Jo vole, Joe Barbar je trehar. Kuky večeho. 13. krok, poslouchej populární hudbu. Hit parádu vyhrál hit, všechno je tu boží. Tenhle song zbožňuju. Nezapomínej na blinkry, zaparkuj mezi lajny. Jo, jdi do čistírny před... Pizzu. Čau lidi, tady je naše pizza challenge. Pizza challenge, protože jsme si vytáhli ty papíry zasraný. A máme teď pochoutky. Tak nám jo, počkej, já musím natáčet, jo. Tak počkej, takže jak to bylo? Co kdo měl? Máš toho tu nějaká? Hendrik, co? Tu nějaká máme, jo. Už jste to měl zapsaný, ne? Nikde. Dobře, takže, co měl kdo? Orion, to bylo čoko, to jsem byl já. To je tady vzadu nocený přece. To je zavrčný. Jo, jo tam. Máš tam já, pes, cibule, čoko, jo. Kokos. Tady je přes pes. Já mám z kuřice, šunka, jojo a suša. Kuřice, šunka, kurva, kde mám šunku? Vyndal si už šunku. Tady je vol nahoře. To je tam to skryce. To je nůž. Tady je nůž. Míso! Cibule. Co je to?
nějaký jídlo. Jo, jo. Tak počkej, tak nám tu stuchnu. Jo, mohlavis. Dobrý den. Čekuj tu ve skrytu. Čum to, kde jsou tam. Máme pizzu. Vše. Vypadá lahodně. Tak to je dobrůtka. Tady mám svůj brindák. Oší. Kurva, to bude nahoru. Já mám teda to, ale to basa zase. Jo jsem. Čekuj. To. Já tady se otevřu pití. Cožka? Je to fakt lahutka, tady jsou psí granule. Co tam máš, čokoládu? Koho to je? Tady to jsem já, tady mám tuňáka. Ten tuňák vypadá hodně fakt. Piškoty zasraný. Ta skořice na tom. Tady Myša má skořici, šunku, sír. Ten nejde třeba rozjebat. Bombony ještě. To máš dobrý. Já můžu být to pít. Počkej, já se ještě rozjel na půl. To nemůžeš. Ne? Já no já bych to ještě udělal, protože mi se strašně rozpadá. Nějaký, ty vej, až je tam vlastně do piče. Tak já jí čum, já jí čapnu. Ne, pojď. Kde? To je svině! Vej, vej! Aj, kde, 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 kde? On rozumí. Pičo. Rozjebe tu skvěl. Jsem trajnou. Henry. Co? Prosím, dá to rozjíždutí. To se vině. Ty jsi už kousnul. Mě tam dobře, hajzl jako. No ty už kousnul, Myša. To je. Je vole, zase. Srna to. Mě fakt se nesvíje. Promiň, já můžu hlát. Ale ne ty, to tam ostalo. Jo, čum na to. Je to dobrý? No jako, dá se. Moje je dobrý jak svině třeba. Jo, já to mrdám. Chceš hryzat? Jak to chutná, k čemu bys to přirovnal? Ty čo, že to rozpadá nejvíc. Oh. Oh. Kámo. To je hnusný. Ty pičo, to je nejhorší. Fakt. Ty pičo. Já se musím pročistit. To je kurva dobrý. Kámo. Čum. Kámo, tam není žádný dobrý záchyt, ale nic. Chce to někdo hryz? Ne. Jo. Ča. No, to svatá. Kurva, to je tak strašně dobrý. To je jakože jo. Já jsem si to asi odjebal, vole. Ty vole. Nápad byl můj. Co ještě ty mý? Brda mýlis, já si udělám polívku. Ale dobrá, fakt. Já si udělám polívku. A tak ochutnej. To ani nemůže. To bude hnusně. No je dobrý, čistě. Fakt. Fakt je dobrý. Kilo. Ten kokos fakt to musí být hnusně. Co je jít nahoru, já jsem si vám nejhorší. Já jsem umejt. Já jsem si tím celkem počítal. Já jdu dožrat. Kámo, já ještě udělám ty tortelíny. Jo. Je něco. A je v tom maso, v tortelína? Je tam špenát. Jo, tak to se děru. Proč ty nežereš maso? Je maso. A prší, prší jen se vedo. What? Ty zaště mě hodí. Hey, what? Hip hop. Fake podoba Pokémon Dito. Seru hovna z toho, jak jsou lidi hluchý, slepý.
Povězte ho, že byl jinej, že tu s náma dejchal stejnej vzduch. Povězte ho, že byl línej a tak trochu dobrodruh. Povězte ho za El Paso, Paso. Za snídaní v tráně. Čau lidi, jsem ruský hacker a přišel jsem ukrást tenhle YouTube kanál. Tať je můj. Tak čau.